skutečně jsme úplně na začátku, posekli jsme pár hektarů množitelských trav na semeno a začínáme de facto zimní ječmeny, takže ta úroda zatím vypadá, že by to mohl být docela dobrý průměr, ale říkám, zajíci se vždycky sčítají až po honě a to grono máme teprve před sebou a to počasí je naprosto nevyzpytatelný a já, pokud to nemáme doma pod střechou, tak asi nemůžeme nikdo říkat, jestli to byla dobrá sklizeň nebo špatná. Porosty vypadaly nestandardně letošního roku, protože pole od pole to bylo jiný, odrůda od odrůdy to bylo jiný a co nás čeká při samotné sklizni, uvidíme. Na oko to nevypadá úplně špatně, ale samozřejmě vždycky, když je řepka doma pod střechou, tak říkám, že je polovička žní hotových, takže z mýho pohledu by to mohla být průměrná sklizeň, ale to překvapení určitě vždycky máme před sebou a samozřejmě doufáme, že to bude to překvapení do lepšího, že tam bude víc, než si myslíme.